Milí posluchači, v dalším dílu podcastu HR-ko 2023 Live si budu povídat s panem Vojtěchem Klimešem z OK Base. Pan Vojtěch je ředitelem produktu, který OK Base od vývoje až po dodání má. Pane Vojtěchu, já vás moc zdravím a možná hned na úvod řeknu, že se bavíme v podcastech letošního ročníku o třech tématech. A to je HR budoucnosti, digitalizace a generace Z. A možná rovnou začnu, já jsem vám nedala prostor ani na pozdrav, omlouvám se. Dobrý den, já zdravím naše posluchače, aspoň také dodatečně. Co nás čeká v rámci digitalizace v HR? Tak rozhodně nás čeká celá řada změn, možná právě proto, že přichází na trh práce úplně nová generace. Na druhou stranu, já vlastně nemám úplně rád, když se teďka s velkou pompou mluví o digitalizaci, protože my už ten software vyvíjíme víc než 15 let a vlastně co jiného než digitalizace je vývoj softwaru pro nějaký obor. Takže pro nás digitalizace je něco, co je samozřejmé, co je námi prorostlé. Na druhou stranu bych řekl, že v současné době k nějaké změně dochází, a to v tom, že ta digitalizace obecně se posunula na nový level a já vlastně nemám rád to slovo digitalizace. Pro mě digitalizace je, když vezmete fotku, naskenujete ji, dáte ji do počítače, to je digitalizace. Ano. Ale chceme-li jako používat technologie v HR, tak bychom měli mluvit o nějaký digitální proměně a to znamená, jak vlastně tu techniku, ty možnosti využít k tomu, aby HR bylo lepší. Můžeme se bavit třeba i o proměně vůbec myšlení těch lidí v HR, aby přijímali ty technologie lépe třeba? Tak určitě, ono samozřejmě HR je věc, kde pracuje, nebo obor, kde pracuje hodně lidí z humanitního vzdělávání a technika jim je vlastně tak trochu cizí. A víme, že řada lidí z oboru byli k technice spíš skeptičtí. Já pamatuju časy, kdy pro mzdové účetní představa, že jim někdo informace o docházce do systému naimportuje a oni si je tam nemohou zadat ručně, byla úplně děsivá a dneska, kdyby si to někdo měl dělat, tak se zblázní. Takže ono se to vyvíjí, ale rozhodně, kdy já vidím obrovský rozdíl, je skutečně ta nastupující generace. Já občas přednáším na vysoké škole a rád v těch přednášce mám něco interaktivního, takže připravím nějaký online dotazník, nějaké otázky. A když něco podobného použiju na nějaké konferenci pro uživatele, ať už našeho systému, tak tam zobrazím ten QR kód a musím často složitě ještě vysvětlovat, co mají udělat, že si ho mají návštěvníci vyfotit a tak dále. Když to sami udělám na vysoké škole, tak sotva se tam QR kód objeví, už mi naskakují odpovědi. Ty lidi to mají prostě úplně samozřejmý. A pro ně jsou technologie něco úplně samozřejmého a představa, že mají dělat něco ještě papírově, naopak zcela nepředstavitelné. Takže tohle by se dalo považovat za jeden z hlavních rozdílů třeba nastupující generace nebo těch mladších oproti těm starším? Tady to je určitě jeden z hlavních rozdílů, ale já si myslím, že vlastně to, jak technologie pokročily, tak vlastně jsme se dostali do stavu, kdy skutečně můžou být jako pomocníkem. Ono v nějaký fázi ty technologie, když se vlastně zavádějí, tak spíš přinášejí problémy, ale po nějaké době se posunou na ten další level, kdy skutečně pomocníkem být mohou. A já si myslím, že my jsme v tom stavu, kdy skutečně nám ty technologie, ty nástroje jako můžou pomoct. Ale myslím si, že nám musí pomoct v tom, abychom vlastně měli fokus na to podstatný. A někdy se nám naopak stává, že my máme pocit, že technologie za nás to podstatný vyřešej, ale tak to není. Stává se, že lidé, kteří mají přijmout implementaci nějakého softwaru nebo jsou součástí implementace, se často bojí, že právě ta implementace jim zabere čas. Takže místo toho, aby jim to usnadnilo, tak jim to vlastně jako vezme čas a co potom oni. Setkáváte se s tím, že lidé mají z toho přijetí nových věcí nebo technologií strach proto, že se bojí té prvotní implementace, která je většinou časově náročná? Určitě, tak každá implementace je časově náročná a vlastně krátkodobě je to, řekl bych, ne krok k horšímu, ale zhoršení situace. To tak prostě je. A kromě toho, že se ty implementace lidi často bojí, tak často se bojí i toho,
že to teďka odedřou a pak jim to vezme práci. Aha. Ale já si myslím, že to tak vůbec není. Jo, naopak máme zkušenost s tím, že pokud se to podaří, tak jim uvolní ruce vlastně pro práci, která dává větší smysl a v konečném důsledku ty lidi i víc baví. Ale proces implementace je rozhodně něco, co je náročný proces, co je potřeba nepodcenit a co, na co je potřeba se připravit. Je realita, i když nám se to nestává, musím říct, že u nás skončí nějakým neúspěchem zcela nepatrný procento implementací, ale víme, že jsou obory, kde až 50% implementací skončí neúspěchem, anebo skončí třeba na půli cesty. A to je za mě ještě horší stav. Vlastně někdy mi přijde, že nejhorší stav je udělat něčeho jenom část. Uh-huh. A čím to je? Co stojí za úspěchem těch implementací? Lidé. Vždycky za úspěchem implementací stojí lidé. A já s oblibou říkám, když o tom mluvím s našimi zákazníky, s našimi potenciálními zákazníky, že má-li se to povíst, je skutečně potřeba udělat tu proměnu. Nejhorší věc je, když chcete vzít starý postupy, starý procesy a nasadit je na nový kabát, na nový software. To v podstatě vždycky vede k tomu, že to skončí neúspěchem, anebo minimálně rozpaky. Ale když si ty lidé dají tu práci a řeknou si, je to pro nás vlastně možnost něco změnit, je to pro nás možnost změnit naše procesy, tak je to naopak pozitivní výzva, a která skoro vždycky přinese i pozitivní výsledky. Vy jste v oboru a vůbec v OKBase už nějakou dobu. Ano, 15 let. Takže máte krásné srovnání s tím, jak se třeba software implementoval předtím a jak je to teď. Když bychom se podívali na toto srovnání, jaký je rozdíl? Co se třeba dělá snáš lépe, rychleji? Nebo je vůbec nějaký rozdíl? Tak to je těžká otázka, protože rozhodně celou řadu věcí umíme udělat lépe, rychleji. Na druhou stranu většina těch věcí je čím dál tím víc komplexních. A tím ta implementace, ta změna je vlastně složitější. Takže zatímco před 15 rokama jsme typicky implementovali jenom docházku, dneska implementujeme mzdy, docházku, personalistiku, různá workflow a tak dále. A tím vlastně ten proces je možná nakonec spíš zdlouhavější, než býval. Na druhou stranu my věříme tomu, že právě ta komplexnost je něco, co usnadní tu práci v konečném důsledku. Jak dlouho trvá proces implementace, než si řeknete ano a povedlo se? Tak to je hodně různé. V podstatě u větších projektů se dá říct, že to trvá klidně i rok. Mm-hmm. Máme projekty, kde vlastně kompletní implementace trvá třeba i 2 roky. Na druhou stranu implementace toho podstatného se dá zvládnout za 2-3 měsíce. A my to i zákazníkům doporučujeme, vlastně, aby si to rozfázovali do víc etap, protože jinak se v tom začnou utápět. Typicky důležitý je zprovozit mzdy. Ano. Ty nepočkají. Mzdy chtějí každý měsíc jak zaměstnanci, tak stát. Ano. A potom postupně vlastně implementovat další rozšíření. Myslím si, že je chyba mít ambici, že udělám jako všechno najednou, protože v tom se většinou ten zákazník a někdy bohužel i my jako utopíme. A jsou firmy, které tlačí na to, aby to bylo hlavně rychlé, protože prostě třeba, nevím, jejich zaměstnanci to déle nevydrží. Jsou firmy a stává se nám to. Často to bývá v situaci, kdy jejich současný dodavatel z nějakého důvodu náhle skončí nebo z nějakého důvodu je to dále neprovozu schopný a my musíme skutečně jako jednat velice rychle a operativně. My se vždycky snažíme zákazníkovi vyjít vstříc a být mu nápomocní. Na druhou stranu i v těchto situacích mu říkáme, pojďme udělat to podstatné, to nejdůležitější a to ostatní pojďme dělat v dalších krocích. Ono totiž to není jenom o technice a o tom nasadit něco, nastavit, zaučit. Je to skutečně o tom, jako společně s tím zákazníkem najít ty nové cesty. Jo? Protože ten spěch často vede k tomu, prostě budu to dělat, jak jsem byl zvyklý, jenom nějakým novým nástroji a to si myslím, že je promarněná příležitost. To určitě. Já se teď zeptám na trh. Na proměnu toho trhu za 15 let
kdy vy už vlastně působíte, a jak se třeba mění i potřeby toho trhu, co se softwaru týče, nebo vůbec digitalizace jako takové, i když vím, že to slovo nerad máte. Tak v podstatě před 15 rokama jsme běžně nahrazovali papír a tušku, co se týče docházky, v lepším případě Excel. Mm-hmm. Dneska už je v podstatě standard něco mít a spíš nahrazujeme nebo reimplementujeme nějaký stávající software na nový. Mm-hmm. V tom se to hodně projevilo. Současně rozhodně, zatímco před 15 lety byla implementace záležitostí mzdové účetní, případně personalistky, dneska do toho procesu zasahuje podstatně víc lidí, protože implementace HR systému se dotýká v podstatě všech zaměstnanců. A někdy to jsou tisíce a byť do toho ne všechny tisíce zaměstnanců mohou mluvit, tak je rozhodně potřeba vlastně na ně brát ohled. A podle mě ta změna je největší v tom, že dřív byl personální systém nástroj úzkého okruhu lidí, profesionálů, ano, HRistů, mzdovek, nějakých mistrů možná, dneska je to záležitost celé firmy. V podstatě všichni očekávají, že si své základní personální věci vyřídějí digitálně. Mm-hmm. Je to tedy jedna z hlavních potřeb, které jsou teď a nebyly třeba tolik v minulosti? Určitě. Tak ještě před pár lety bylo běžné, že jsme výplatní lístek rozesílali poštou, rozdávali na papírkách, tiskli na skryté obálky a kdo ví co všechno. Dneska všichni chtějí dostat výplatní plástek digitálně, ať už do webového rozhraní, do svého e-mailu nebo do mobilní aplikace. Já se možná ještě zeptám na legislativu. Tak ta se neustále mění. Legislativa, to je velké téma, no. A já nevím, jestli pozitivní, bohužel. Já pamatuju časy, kdy se legislativa měnila jednou za rok. Vždycky jsme věděli, že od nového roku bude platit nějaká změna. A v mimořádných případech se udělala nějaká novela k splatnosti od pololetí. A pak od jisté doby se to zvrtlo. Politici získali pocit, že stačí vyhlásit změnu na Facebooku a ona platí. Ale bohužel si zvykli takhle schvalovat i zákony. A například schvalují zákony, které prostě začnou platit týden poté, co ho schválej. A to je pro dodavatele softwaru jako šílený termín, protože to nejde v podstatě zapracovat tak rychle, nejde to nasadit, nejde ty zákazníky naučit nebo vůbec informovat o té změně. Takže to je něco, co nás trápí a myslím si, že to vytváří v podstatě extrémně nestabilní prostředí. A nejde na to, že poslední situace, kterou jsme třeba viděli teďka při novelizaci zákoníku práce, kdy tam poslanci na poslední chvíli přidali zvýšení přesčasů pro lékařské profese, ano, a dneska už diskutují o tom, že to od nového roku opět zruší. Jo. Na to se skutečně jako těžko reaguje. Nemáte jenom přepínací tlačítko, teď to tam dáme a pak to zase dáme pryč. No to my máme samozřejmě. Ale jako vlastně pro nás zrovna tady to takový problém není, ale pro všech našich 350 zákazníků je to zase problém něco přenastavit, něco vyřešit, vykomunikovat s těma svými zaměstnanci a tak dále, takže je to především jako problém pro naše zákazníky a skutečně jako v dnešní době v těch personálních smrštěch je pro HR oddělení jako utrpení na všechno reagovat. Řeknu konkrétní příklad, všichni čekali, že tu poslední novelu rozumně posunou zákonodárci s platností od 1. ledna. I Senát to vlastně navrhoval, ale ta změna neprošla a všichni čekali, kdy začne platit, kdy to podepíše prezident, on to stihl v září, takže to najednou začalo platit během pár dnů od října. A mimo jiné celou řadu informačních povinností musí zaměstnavatelé splnit do měsíce od začátku platnosti. A zaměstnavatelé neměli vůbec žádný čas se na to připravit. Jo, já si myslím, že tady to je něco, co se bohužel jako těžce podceňuje a vlastně to vede i k velké nedůvěře k těm změnám, proč a jaký smysl mají. A bavíme se o HR budoucnosti, Vojtěchu. Jak bude vypadat budoucnost HR podle vás? Já myslím, že dobře.
Na této se s oblibou ptám studentů, když přednáším pro studenty, tak jedna z mých oblíbených otázek je, kolik z nich si myslí, že AI a podobné technologie zbaví práce, že pro ně nebude práce. A překvapuje mě, že studenti jsou optimističtí. Studenti ve většině případů věří, že jejich práce bude pořád potřebná. A upřímně, já jsem o tom taky přesvědčený. Myslím si, že AI je něco, co naši práci promění. Promění jako hodně, ale nezruší to naši práci. A výhodu budou mít rozhodně ti, kteří s ní budou umět pracovat. Takže dneska se říká, že AI sice nenahradí zaměstnance, ale zaměstnanci, kteří budou umět s AI, nahradí zaměstnance, kteří s ní umět nebudou moc. A já si myslím, že obrovská výhoda zrovna v HR je to, že nám pomůže odbourat, zrychlit, efektivnit řadu rutinních, protivných činností, které dělat musíme třeba ze zákona, a naopak nám zbyde čas na skutečnou práci s lidmi. A to si myslím, že technologie nikdy nezajistějí. Takže já si myslím, že budoucnost HR je v tom, aby dobrý systémy byly dobrým podpůrným nástrojem, aby lidé z HR měli možnost jako skutečně pracovat s lidmi. Mm-hmm. Aby vytvářeli, budovali vztahy a to, co určitě dělat mají. Vztahy, komunikace, rozvoj, to jsou všechno věci, které se prostě vlastně nedají zdigitalizovat, a všichni víme, že na každém pracovišti funguje nějaká chemie a ona buď funguje a je to skvělý, anebo nefunguje a jsou problémy, a s tím se musí umět pracovat, ale s tím vám žádný software nepomůže. Žádný sebelepší algoritmus nepozná, jestli chemie na pracovišti bude nebo nebude fungovat. To bylo úžasné. Tato věta mi přijde jako skvělé zakončení našeho dílu, našeho povídání. A Vojtěchu, já bych vám chtěla moc poděkovat, že jste byl hostem v tomto díle, a popřeju vám ještě, ať si užijete HR-ko a krásný den. Mějte se hezky. Já děkuji za pozvání a taky všem přeji, aby si to tady ještě užili a hlavně, aby naše softwary byly jejich pomocníkem. To je super. Pomocníkem, který je nenahradí, ale uleví jim. Přesně tak. Děkuji moc. Díky.